Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude po dlouhé době, dalo by se říct, takový pořádnější rozbalovací video. A e-shop prodavame.cz mi nabídl spolupráci, abych prostě vyzkoušela nějakou kosmetiku, kterou oni prodávají. A měli by prodávat teda kosmetiku moje, e-style, Makeup Revolution a Lambre. E-style teda vůbec neznám, ale mělo by tam být taky něco od nich. A Lambre, to mi něco říká, ale taky si jako úplně přesně nedokážu zařadit. Poslal mi fakt jako velký balíček, takže jsem fakt zvědavá, co tam bude. Já jsem si takhle jako letmo četla, co mi chtějí poslat, ale chtěla jsem to víc jako překvapení. Takže jako vím, že tam mají být nějaký laky, to jsem tam prostě zachytila. Ale a ten e-shop je moc pěkný, co jsem tak koukala. Zdalo se mi to docela přehledný, co jsem tak jako překlikávala. Tak, tam to je. No to hrozně těším. Tak, počkat, tady nějaký papír prvně by to chtělo. Počkat, jo, ono je to jako obálka v obálce, jo, aha. To mám, tak já dneska nevím, ale co vytahovat. Další obálka v obálce a další obálka v obálce. Ha? O, tady je krásně taková nálepka cupcakeu a tady je napsáno pro Lonely Lucy. To je hrozně hezký. Tak, otevřu. O, a dokonce i vlastnoručně psaný dopis, ten si pak přečtu teda sama. A jo, to je taková ta jejich jakože vizitka, ale takový jejich jako logo. Já si to přečtu. O, tak pěkný dopis, děkuji moc. Tak, co tu máme teda dál? Že to je hrozně chtít. Tak, dál. Takže první obálečka. Uvím to vždycky, co je. Ježišmarja, to se nevyznám, to si dám tady. Tady jsou asi popisy výrobků. Takže tady hodně výrobků je. Tak, a já teda začnu vytahovat už tu kosmetiku. Takže jako první tady vidím nějaký trio očních stínů. Tak a tyhle oční stíny jsou teda od značky e-style, kterou teda neznám. Tady ještě odlepnu toto. Tak, s tím vypadají pěkně. To jsou takový, jo, to jsou zrovna barvičky, které používám. Takovýhle hezký. Zkusíme pigmentaci. O, tak to je krásný. To má fakt nádhernou pigmentaci, vidíte. Ho, to je krásný. No, to je fakt boží. Ještě tady tu krásnou. To asi budu používat hodně často. Je, yeah, no, tak ty jsou pigmentovaný úplně božsky. Já přesně nevím, co to je přesně za kosmetiku, já jsem o tom moc nečetla. Takže to vám ještě tak pak napíšu, já ty produkty nejdřív všechny vyzkouším, pak vám o nich teda napíšu na blog. Takže vidíte, že ty stíny jsou tak krásně pigmentovaný. To mám fakt radost, no, ty jsou krásný. Ty já budu používat, jsou fakt hezký. Tak, dál jsou tu další stíny, tohle vypadá na nějaký kvatro. Jdeme trošky. A vypadá to nějaký fialový odstíny, což teda bude přesně pro mě. Je, to jsou pěkný. No, přesně takový odstíny mám hrozně ráda. Tady takový, tohle fialový. Tak. Je tam takový světle růžovej. Tady to, ono, je to fakt růžový, není to fialový, ale na kameře to tak vypadá. Tak je světle růžovej. A pak takový odstíny fialový. Tak ty taky jdu vyzkoušet samozřejmě. No, tak ty jsou pigmentovaný fakt krásně tady ty všechny stíny. Trošku prášej tady tyhle ty. Ale s tím já dokážu pracovat. Ještě tu tmavou, to je krásná. No, stíny jsou fakt nádherný. A já mám ráda tady ty takový stíny s tím šimerem. Jsou krásný. Tak tady s tou
paletkou asi budu pracovat často, protože já fakt tady ty fialové odstíny mám hrozně ráda a tady jsou prostě všechny takový odstíny, který budu potřebovat při tom ničení do záhybu, něco tmavého, pak něco přes víčko a do vnitřního koutku, takže ty budou perfektní. Jo, jinak bych mohla říkat odstíny. Takže tady tohle je odstín 04 Heather. Proč to ukazuju? Takže takhle. A tady tyhle ty první, to je odstín 04 Sunshine. Jo, fakt mi to připomíná nějaký takový jako Sunshine. Tak, jdeme dál. Tady teda další obálka. A tam je teda... To vypadá na tu kosmetiku moje. Na tu jsem hrozně zvědavá, jsem o ní hodně slyšela. Půjdeš ven? Ne? Ne? Takhle. Takže tady mám takový úplně nádherný balzám na rty, má úplně krásný balení. Jsou na tom takový bílý srdíčka, tady jsou takové brusinky nakreslený, ono to není vidět. Ale víc vám to pak ukážu na blogu, už to všechno vyzkouším. A tam je úplně dobrý logo. Brusinku pro moji pusinku, no to je krásný. A to krásně voní, jak nějaká žvejkačka. Mňam. Jo, tak ten bude dobrý, ten bude hodně dobrý. Ten je krásný. Úplně rozkošný balení. Tak ten se mi moc líbí. To teda odstín. Vůně brusinka. A je to teda od kosmetiky moje. Dál jsou tady opět stíny od E-Style, zase nějaký trio. A to je zase jiný odstín, tohle je odstín 05 T-Rose. A jsou takovýhle krásný. Líbí se mi to balení, já černý balení mám ráda. No a tady je taková šedobéžová, taková oranžová, tu nevím, jestli budu používat na tu oranžovou, já na ty oranžové stíny moc nejsem, ale hnědá každopádně se využije. Tak, se zkusíme pigmentaci. Stíny jsou sice trošku prášivější, ale mi jako nějak nevadí, jako já jsem zvykla na těch od Elfů, že jsou fakt prášivý a už jsem se s nima naučila pracovat, takže mi to nevadí. Víte, že jsou krásně pigmentovaný. Ta světla tolik zase ne. Ještě jednou to přejdu. Ta světla už míň, no. Ale tady ty dvě jsou super. Stačí fakt jen namočit a máte to. A mně už je fakt vedro, takže moment. Tak, pokračujeme. A je tady další oční stín. Tohle je od kosmetiky taky E-Style. Je, a to je úplně nádherný, tmavě fialový třpitivý stín. To je nádherný. To je fakt krásný stín. Ukažte. O, tak ten bude pigmentovaný jako hodně. No, tak ten je úplně... Ten je boží. Ten je fakt nádherný. Aha, je takový takhle, vypadá třeba šedě. Ale odráží se do fialova, což je hrozně pěkný. Já mám ráda takový to typ stínu. A je to hodně podobný od Make Up Revolution. Mi to připomíná ty stíny z té jedné paletky. Krásný. A tohle teda odstín 05 Amazing Violet. Krásný. Tak, další stín a nevidím, protože je takový, bude to nějaký světlej stín. Tak toho teďka nějakou úplně nevidím. No, je, ten je krásnej takovej bílorůžovej v odstínu 01 White Coffee. Takovejhle fakt světlunkej. A není úplně bílej a má v sobě takovej nádech do růžová, oranžová. A je teda matnej. Pigmentovaný už je teda míň. Ale jako pořád jako znám mnohem horší stíny. Jo, tady ten jako na oku asi vidět bude, na té ruce zase jako tolik ne, protože mě teda víc stíny drží na oku než na ruce. Jo, ale vidíte, že jako vidět je. Jo, takhle jo. Jo, teď už to vidím. Jo, tak pigmentovaný je, já takhle v tom stínu. Jo, tak ten je fajn. A ještě další stín, taky od E-Style. O, černý. Prosím, ať je úplně černý. Já fakt potřebuji nějaký třeba takhle samostatný, fakt extrémně černý stín. Měl by být matnej. Potřebuju matnej, protože mám jenom jediný matnej.
no vlastně dva skoro, a tady ten vypadá jako uhlově černočerný, tak se uvidí. No tak to je bomba. Ten je mega pigmentovaný. Tak ten bude na líčení úplně jedna báseň. Já fakt potřebuji nějaký hodně pigmentovaný stín. Ty moje jsou takový, já nevím, takový vždycky do šeda, když se blendí, ale tenhle vypadá, že je fakt jako extrémně černý. No tak z toho mám fakt radost. A tohle je odstín 05 Midnight Black. Prostě bomba. Tak dál, to vypadá na rtěnku, taky od E-Style, zase se do ní asi nedostanu. A je to takováhle rtěnka. To balení mně jako přijde takový divný, to se mi moc nelíbí, to balení. A nevidím odstín, jo. Odstín je Wild Raspberry, takže to bude nějaký doružová. To bude moje barva. A no, to balení se mi teda nelíbí. Takový, působí levně. Ale rtěnka je tady krásná, taková tmavě růž... Tady mám hrozně stín. Taková tmavě, jo, fakt vypadá, jako připomíná maliny, takže to je úplně přesný název. Pigmentace, krásná. No tak to je nádherná. A je krásně krémová a pak krásně pigmentovaná. Vidíte, že je docela jako cítím, už na té ruce cítím, že je docela dobře hydratační. No tak to je... To je krásná prostě. Zatím jsem fakt nadšená, protože ty věci jsou strašně krásně pigmentované. To jsem ani jako nečekala. To je prostě nádhera. To vypadá na další asi rtěnku. Uvidíme. Tohle už je pěkný balení, to se mi líbí. Je černý a tady má prostě takovou kraječku hezkou. Nebo no, vypadá to z dálky jako kraječka, jsou to takové jako kroužky. A tohle je odstín... Stín, nevím, asi trojka. A to je taková hodně podobná barvička, jenom mně přijde taková víc do fialova, což mi bude možná víc sedět. Já už srovnám ještě tady s touhletou. Víte, jo, to je víc do fialova. Ta mě bude asi sedět trošku víc. Ukažte. No. Tak jak nádhera. To je přesně ta barva rtěny, kterou já prostě miluju. Je. Tak krásně voní, připomíná nějaký balzam z dětství. Vidíte, taky krásně pigmentovaná, krémová. Ty budou bezvadný. Jo. Tak to balení už je ale hezký. To se mi líbí. Tak, máme tu ještě jednu věc a to vypadá zase na nějaký balzámek. Kola. Kola. Takže tohle takový balzám je zase od kosmetiky moje. Zvoní koly. Ho, nikdy jsem neměla takovouhle příchuť balzámu. Takže nebude to takhle hnědej, ale... Kola. Otřu to původní. Na chutě to připomíná spíš skořici. Není hnědej, dobrý. Hydratační bude o něco míň, než tady tenhle ten brusinka pro pusinku. Ale je dobrý, je dobrý. Takže ten se mi taky líbí. Laky na nechty, jsem brájí. To je takový pytlíček, bude to asi trošku delší video. Tak, pokračujeme a dál tady mám, to vypadá na nějaký lesk narty, taky od kosmetiky moje. Tak, je tu, no vypadá to jako lesk narty, jo, je to lesk narty, má, tady ta kosmetika moje má hrozně pěkný obaly, to se mi líbí. A tohle je odstín asi číslo 3, znovu. Ukažte. Je to zase voní jak nějaký lesní ovoce. A je teda takovej do růžova opět. Jo, tak ten je pěkný a pak hezky voní. Jo, tak ten bude taky super. Dál jsem v ráji, jsou tu laky na nechty. A hned jak se do nich dostanu. Mám tady první lak, je od té E-Style značky. Má hezký balení a ta barvička je fakt taková úplně... Něco jak když si představíte mentolovou, tak to je taková víc do modra.
Ale tohle je taková zelená verze mentolový. Jestli si dokážete představit. Taková fakt extrémně světlounká. Zelená barvička. Až taková se žlutým podtonem. V odstínu 20 lime. Taková limetková, limetka mi přijde, ale tmavší. Vypadá, je, ty štětičky vypadá, vypadá dobře. No, tak na ten se těším. Dneska bude asi těžký rozhodování, který lak si vybrat. Jo. Zase e-style je od... Já mám konečně náhradu za ten světle modrý lak od Golden Rose, který mi vysychá a... Jo, to je prostě nádherná taková ta baby blue, kterou jsem hrozně scháněla. Tak z toho mám fakt radost. V odstínu 18 Sky Blue. Ty názvy odstínu fakt hrozně sedí. Takže ten je úplně nádherný. Vidíte, že je krásný světlonce modrej. Úžasný. Z toho mám radost. Takový předčasný narozeninový dárek. Narozeniny mám až v neděli. Ale no, fakt mám radost. Tak. Je to další lak od kosmetiky Moje. Má krásný balení. Takovýhle už hranatější. A je to krásná fialková barva. Miluju fialový laky na nechty. Je vidět, že jako mně přijde, jako, že fakt sleduju moje videa, ten e-shop, takže to mě fakt moc těší. I ta paní mi psala, že mě znají z videí takhle, takže to mě hrozně těší, že mi to fakt vybrali takhle na míru, že fakt mi to sedí, ty odstíny, všechno. Takže ten je krásný fialový. A je to, jo, matující efekt, A je to odstín 11. Tak, další lak, a ten je úplně originální, prostě takovou barvičku vůbec nemám. Má v sobě takový lehký shimmer a je takovej hodně takovej modrozelený až trošičku, já nevím, to je taková hrozně zajímavá modrá. Je hrozně pěkný, já zase od e-stylu, mně se líbil hrozně tady tyhle ty obaly, tady ty, no. Jsou hrozně pěkný, tady ty od Estelle. No a ten je fakt takový originální, fakt takovou barvičku vůbec nemám, takže to mám radost, že mám aspoň něco zase novýho. A tohle je v odstín 21 turkois. No tyrkysovo mi to úplně zase nepřipomíná, ale jo, trochu tyrkysová, jako tyrkysovo modré. Jo, znáte mi popisy barev. A ještě tu, ježišmarja, tam je toho hrozně moc. A další laky. Ještě, že jsem si je o víkendu uklízela. A tohle bude zase asi od kosmetiky Moje. Ten je nádherný. To je krásný třpitkatej lak. Modrej. No, to je nádhera. A doufám, že bude fakt takhle extrémně třpitkatej, jestli bude takhle krýt. No, ten je nádherný. A i tak já třpitky miluju. Efekt 3D. Odstín. Odstín nějaký. 3D efekt 2. Tak asi 2. Ten je krásný. A tady je tady takovej krásně červeno-růžový. Má v sobě takový jemný. Takovej hezký, úplně jemňoulinkatý červeno-růžový a zlatý třpitečky. No, ten je krásný. Je takovej červeno-růžový. Není úplně červený. Vidíte, že ani ne úplně růžový, jako moje stěna. Je to v odstínu 23 Sexy Red. Jako, ale asi je to víc červená než růžová, ale není to úplně taková ta pravá červená. Ale je krásný. Zase od e-stylu. A pak je tu nějaký takovejhle top coat, ale asi nebude rychle schnoucí. Já používám jenom rychle schnoucí, protože jako já bych na to neměla náladu asi. Tak uvidím, jestli bude třeba rychle schnout, nebo uvidím, jaký bude. A je to... Jo, to vypadá na nějaký jako bělící a asi... Jo, to je UV, top coat. Jeden UV už mám a ten teda moc nepoužívám, tak nevím. Ten až tak jako nepotřebuju. Ještě tady mám něco, jo. Mě to dá. To je hrozně moc. A tohle vypadá na nějaký pudr. Od kosmetiky Moje. Takovýhle pudr. Jsem ráda, že mi nepozvali nějaký extrémně tmavý, že ví, že jsem světlá. Že ten je krásný světlonky, ukážte, jak je letej. Mně to připomíná, jestli si pamatuju takový ty dětský líčidla.
voní úplně stejně a mě to hrozně krásně voní. Mě ty stíny to vždycky strašně voněly. Jo, je jemně učit se namletej, ten bude super. No, ježiš, to tak hezky voní. A mám teda v odstínu 0,1, to je dobře. Pak je tu tvářenka, super. A je to takováhle od E-Style v odstínu 0,1 Peach. Je to takováhle krásná růžovo-oranžová barvička. Má v sobě teda takový cpitečky, doufám, že teda pod povrchem tolik už nebudou. Dobrý, co je na povrchu? No. Ta je pěkná. Jo, ta bude přirozená, hezká. Zase hezky voní. Tak ta je pěkná. No a mám tu poslední věcičku. A to nevím úplně přesně, co to je. Ta tak něco jak pudr zase. A hedvábně jemná růž, takže to je odstín číslo 3 a je to nějaká tvářenka zase. Vypadá takhle a ta vypadá hodně tmavě, teda, a je taková zase růžovo-oranžovo-hnědá. Vidíme. Pro srovnání tady s tím, jo, tady ta je taková víc do růžova. Té, ale fakt hezky se odráží, není to takový jako třpitky vyloženě, ale má fakt hrozně pěkný šimer. Ta je hezonká. Tak, ta je super. No a tohle už je teda celý rozbalovací video, poslala mi toho fakt úplně mraky. A strašně moc jim děkuju, fakt mi udělali takovou radost, takový fakt narozeninový dárek. Fakt hrozně pěkný, mám z toho hroznou radost. Myslím, že všechno mi sedne. Jediný možná ne tady tenhle ten uvelak, protože já na tady tyhle ty top coaty už jako dávno moc nejsem. Ale jinak všechno, fakt to mám obrovskou radost, všecko využiju. A hlavně se těším na ty laky, já nevím, který si dám dneska. Ale mně se hrozně líbí tady ten modrej. Ten modrej půjde dneska. Mně se líbí všechny, takže teďka budu každý den lakovat. A uvidíte články. Tak. Tohle teda celý, doufám, že se vám video líbilo, když tak zkuste taky e-shop prodavamekosmetiku.cz. Já myslím, že ten e-shop je fakt super, ta kosmetika, co jsem koukala taky, tak patří mezi tu levnější skupinu, ale jak vidíte, je to krásně pigmentovaný, že jako by se ani neřekl, že to stojí tak málo. Takže fakt jako mě to hodně překvapilo, nečekala jsem od toho tolik. Já myslím, že super, takže tenhle... Super, věcičky. Tak jo, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!